To ne. Nejsem ready. To momentálně na příčáku. Pod novým. To mi jde. Co? To jsou ty dalovědci, víš, oni se tím běhají furt. No, někde Kde ti to běhají? Neběží za ním, no. To jsou autíčka, no. Auta máme na té pumpě pod novým. Nezvej, ty říct, tak proti tomu jsem nikdy nedělal. No, já jsem nevím, A? No. Nedenní svícení. Pojďte za mnou hnedka. Máš moc velký auto. No, Kubo, jeď pomalinku, jeď, Kubo. Kubo, jeď. Tak. Jeď, Kubo, jeď, nebo jeď, pro mě. Tak. Malinko doleva, tak. Doleva. Pomalec, Kubo, pomalec. Couvni si, Kubo, jsi v prostředku kopce. Tak. Počkej, to směl dál, hele. Takhle, aby... Akce. Počkej, já musím taky dozadu. My taky něco vážíme. Tak počkej, já si couvnu. Ty znal jste vztah mezi vrby, ale. No, to je ono. Tak Kubo, a dopředu. Jeď dopředu. Jeď dopředu. Stoj! Už je moc. Kubiku, to viděl, že se to kácí, tak už jsme zastavili. No, je to v prdeli, vole. Jo, tak vám budeme vidět pán se strojoj. Hele, stojí na hele, koukej, vidíš? Stop. Házky. Musí jenom přidat. Jo. No, malinko cukni, tak. To blbý, co přes gumu. A to nevadí, já si... No, hele, napni to. Opačně tu. Teda kluci, jste ší... Jde. No, je tam. On se zahebal hezky. Tati, čuč. Já se koukám, jo. Jak to tam normálně... Ty vole. Jeď. Táhni tady. To utopil. Jo. Pustíme vodu. Tak to vypadá, že Gčko je vyšší, vole. No nevím, tak ale už asi... Se hrabe, vole, dolů. Jak mizí. Jsi tam, vole. Když jsme jeli my, tak jsme se tak museli... A díky, táta už taky stál, podívej, na potávkový konel. Pepo. To co bývá? No? Tak jsme se jeli Hezky jede, ale ne. Ten výjezd byl moc rychlej, ty jsem nechci vyfotit. To je, jo? Jo. Zapni to, Filipe. Si nezapnul výsledku. Jsi to vzal celý? To je dobrý teď, jo. To zapí? Ještě podívejte na něj, jo. Tak to postav tam do také. Třeba se moc rozporejím. Počkej! Bude tam mít nohy! Nepojedeš To jsou normální. Je tady, ne? Nezdížíte, ne? No jo, ty vole. No pak se než ten výjezd, vole, a za... Pod... To jde.
Plná je dobrá. Hej, plný. Točíš? Točím. A tam už je to docela daleko, ten no. Bečku je jako řidič toho Opela, který... No. Tak co? Jo. Pepiku, nechceš si tady zepředu? Akce. To vůbec nejde, víš? To tak prokluzovalo. Chci? Ať to může natočit i z toho svatého. To tady jde ten, takhle jsem potom Jdem, jo? No. Jo, neopláš to kolo. Jde vůbec celé vody. Ale možná si to mám. Ne, to jo, nechat tam. Jo, myslím, že jo. Vytáhnu to bokem. Nemaj do mě! On je z druhé strany vedle tebe. Ty vrátíš, vole. Je zase klid. Volej bych je. Tam půjde stejnou skvělou. Tak akorát, hele. Počkej, teď chceš větší projekt, jo? Půjde si pro to sámu, já To bys se ani neviděl, ty vole. Vy máte jaký boty? To je sice hamr, jo? Jako já vím, že ten hamr vydrží hodně, no, ale tak nevím, no. Ty ti to cáká ven, hele. To z převodovky, ne? Převodovky, jak se točí, no. Hele, to vypadá jak vodní čerpadlo, ale. Teď si cáká na druhou stranu, a když je opačně. Jsou šlokrý. Ale když je ne dopředu, tak to cáká doprava. A když dozadu, tak doleva.